Tak a jsme v dalším městě. To předchozí město se jmenovalo Esperance. Esperance. Ty to víš, ne? A tohle město se jmenuje město za město. Esperance. To se zase řekne v dalším videu, že? To je tady všestí velký autobus. Ale jo. Vyhýbat to je docela sranda. Jo, ano. No, tady ho máme zrovna přímo v pruhu. Předjedeme, no. Zatáčka, nezatáčka. Plná, neplná, přesně. Mně se na to nikdo nehraje. Ale tady už je větší doprava než tamto. Víc zaparkovaných aut. No, oni parkují normálně takhle jako v silnici. Ty prostě objíždíš. Dostal ze severu, tak potřebuje projet první kurváč rovně, druhý doleva, potom 9 rovně, potom je tam odbočka doleva a pak vlastně všechny kurváče rovně. A teď je 16. kurváč a ten pojedeme doprava. No, tady máme řidiče a napojení na kurváče je taky veselý. Jdem. Když chci doprava, tak musím na kurváči do pravýho pruhu. Z těch místech by mě většinou levej nepustil. Přes dva pruhy. Zvláštní docela je, že na nějakých kruháčích, když jak se odbočuje doleva, zprava, podle štěpek jedu dobře, tak stejně přijíždím plnou čáru. Často. Zase